Neviditelná síla je v nás, ve všech ženách na světě. Schopnost komunikovat s každým. Tvrdohlavost, cílevědomost a empatickost. The most what influenced me in my life was the discrimination I was facing during my studies. V mém životě mě ovlivnilo to, že jsem byla brzo těhotná a byla to pro mě menší překážka, jak studovat. Ko je imao najviše utjecaja na moj život? Naravno, to su bili prvoroditelji koji to usmjeravaju. Narođenje mojih djeci. Hned v té první vteřině jsem si uvědomila, že mám za ně zodpovědnost. Mi sum bud zurali na darava nika star suka vakereno narodu mandari visoka mislinen ono stamno odovatano mi sum mangave od vakerava. Keby som sa stretla so sebou pred 20 rokmi, tak by som sa len povedala, nevzdávaj sa, ver si, a všetko dokážeš. Just because you are a Romani woman, you have nothing to prove more than anybody else. Romským ženám by som odkázala asi toľko, aby sa nebali meniť same seba. Aby se nenechali ani vykořišťovat, ani ponižovat. Aby našli tu vnitřní silu sami sobě, hlavně aby si zvedli to sebevědomí, protože každá žena je krásná svým způsobem a to i vevnitř. Pokud chci změnu ve svém životě, musím začít sama u sebe. Study. Because this is the key out of poverty, this is the key for independence and this is the key for better life. Vlastně bych vzkázala mladým romským holkám, když teda to dítě jednou přijde, aby se nevzdali svých snů. Hodně záleží na tom vzdělání, protože se dostanou mezi jiní lidi. Support each other and let your invisible power be visible for the others.